co tady máme? Máme tady nějaký... Ahoj, já jsem Nikol. Ahoj, já jsem Simona. A v dnešním díle Different TV se podíváme na zateplené boty. Protože teplo od nohou je základ, takže pojďme se podívat, co pro vás máme tentokrát na Differentu přichystáno pro kolekci Podzim-Zima 2018. Zaměřili jsme se v tomto díle na několik značek. Emu, Toms, Crocs a Converse. Všechny tyto značky přichází na Podzim-Zimu s koženými modely, hodně zateplenými. Samozřejmě, co se týče Crocsu, tak tam tu kůži nenajdete, Crocs je o něčem jiném. Ale co se týče Converzek, Emu i Tomsů, všechny jsou kožené. Některé jsou dokonce voděodolné, jako například tyto modely od Tomsu. Nebo od Emu. Nebo od Emu, byť tyto dva zrovna voděodolné nejsou. To voděvzorné. Voděvzorné. Tak pojďme se na ně podívat. Od Converzu máme připravený například tento model, který je unisex. Máme ho ve více barvách, v tmavě modré, najdete ho i v černé a v dalších takových těch podzimně zimních barvách. Celý kožený. Ta podešev je dělaná protiskluzově, takže se nemusíte bát, že někde uklouznete. A kožíšek, velice příjemný, je po celé vnitřní botě i na stélce. Třeba u tohoto modelu je ještě navíc na jazyku, takže máte krásnou designovku. Takže takový spíše fashion kousek. A jak jste si všimli, v posledních kolekcích se Converse nesoustředí pouze na modely All Star, ale i One Star, takže pro vás máme i jednu zateplenou One Star botku. Samozřejmě na e-shopu zase ve více barvách, efektní kožíšek po obvodu a pak opět kožíšek po celé vnitřní botě i na stélce. Jak už jsme několikrát zmínili v předchozích dílech, Emu nejsou jenom válenky, ale jsou to třeba taky mokasíny, kotníkové boty, tenisky a tak dále. V tomto dílu se zaměříme spíše na ty nižší kousky, které můžete nosit už teď. A tím jsou právě tyto dva kousky. Jeden je takhle na boku na zips, přes kous zdobený, a druhý jednoduše jenom na zouvací. Společného mají všechny zateplené boty Emu to, že jsou vyrobené z pravé ovčí kůže a vlny a mají dvojitou protiskluzovou podrážku. Takže ideální obutí na zimu. S některými modely si můžete krásně hrát. Já zrovna tyhle ty mám velice ráda. A můžete si je takhle zvednout až ke kotníku, protože samozřejmě všichni známe trend slim jeanů, které jsou sotva nad kotníky, k tomu boty pod kotníky, do toho nějaký pěkný ponožky, ať už od Kleina nebo od Happy Socksu. Ale můžete si tu nohu jednoduše zateplit, až se jako večer ochladí, jo. Tak si klidně můžete zvednout takhle kus té boty. Takže je to taková jako variabilní. Ta multifunkční. Tak, variabilní botka. Pak samozřejmě, co se týče Crocsu, to jsou spíše sněhule do takových těch, ve městě těch dnů asi naštěstí v zimě moc není, kde je opravdu taková ta břečka a mokrý sníh, ale třeba když se vydáte na hory, tak jako není lepší bota, když jedete na lyže, než si sebou vzít Crocs, protože tam ta voděodolnost je daná už tím materiálem, až vlastně po kotník máte materiál Crosslite, naprosto neproniknutelný, vodě neproniknutelný, a opět zateplený model po celém vnitřku. Takhle, co se týče této měkké části, tak je tenhle kožíšek a i uvnitř je lehké zateplení, ne tímto kožíškem, ale filcem. A hlavně vy, co znáte boty Crocs, tak dovedete si představit tu úlevu, když vizujete tu nohu z těch přeskáčů a zapojete do těchto bot. To je prostě úplně jako raj na zemi tu chvíli. A samozřejmě nezapomínáme ani na děti, protože není podle mě lepší boty na zimu pro děti, třeba do školky nebo na zimní radovánky, než jsou sněhule Crocs, takže i ty letos u nás najdete v hojném počtu. A samozřejmě nezapomínáme na děti ani u ostatních značek, které tady vidíte, protože od všech značek Toms, Emu, Converse i Crocs máme samozřejmě dětské modely. Některé máme dokonce jako matching outfits, třeba tenhle model pak najdete jak v dámském provedení, tak v dětském. Když už ty Tomsky máme v ruce, tak k těm co dodat? Jsou kožené, jsou zase zateplené a hlavně v rámci projektu One for One, tak když si koupíte jeden pár, darujete další pár dítěti z rozvojové země zdarma, což se určitě vyplatí. Doufáme, že jsme vás inspirovali, dál nás sdílejte, lajkujte, odebírejte a buďte Different z Different.cz.